Já chci, abyste tyhle negace, které v sobě máte, že neumíte prostě říct slušné slovo, tak radši já prostě, kdybyste to přetavili na něco pozitivní. Ty čur... Ty... Vypládejte se... Chovejte se jako člověk! Ne jako blázen! Ty vole, já tě vrazím tu ty... Předejte pásku! Já mám nějakou autoritu! Sažer si, ty debile, halbičkej! Odveďte ho z hřiště!